Čo ste, toto je bonus k Texture Packu číslo 1 k Mind Bars. Je to bonus k tomu, že jsem zapomněl na jednu z těch věcí, co je vzadu. Je to pumpkin, který jsem si dal na hlavu. A to mělo právě nějak takhle. Jsem tam neukázal, protože jsem to zapomněl. Přespanul. Tak vám to chci ukázat, tam takový divný pohled právě. Jakože takže jsem vám to chtěl ukázat, to je bonus. Kousek jenom bonus. Jak to vlastně vypadá. Takže díky. Tak zatím zase. Ciao.